Koukej. A je to. Tady nezatočí. Ježiši. A teď tě jde zatáhnout, aby neutek zas. Aha. Ale on zase zaleze, víš? Protože granule jsou granule, veď? Pěštiny. Boj. Tak se lidi ještě podívat ven. Koukej, koukej, koukej. Tak, tady táta. Nech tu nohu. Proč? Dobře, víš. Když je to kýbl, tak vždycky lidi kopal, tak ho vyhodil ven. A od té doby se to naučil a on žere a kope nohu, víš. Jo. Nech tu nohu. Takže jsem to nechtěl z balíku, jako jo? No. Já to mám. Ne, on kope, víš, on do toho kope nohu. Aha. A to kolikrát vykol. On potom, kdyby byl uvázaný někde a žral by, to vypadá hrozně. Víš? Kolikrát třeba vykop, až si ji hodil do toho, do té gumy. Ježiš. Tak ji tahal ven. Jako má finko, viď? Mhm. Koník. Pepino. Pepino.